Každé ráno, hned jak vstanu, rozešlu selfie v županu. Dobrá jako vždycky. Čus, viděl jsi moji novou fotku? No, to je jedno. Tak co dneska? Dáme party! Já nemůžu, nech mě, já nemůžu, teď ne. A jestli si tuchnu, tak se to hne ve mně. Proč? Nevidím jediný důvod. Proč? Nevidím jediný důvod. Proč? Protože ty a já jsme dvě křídla nad propastí. Jsi zase zhulenej, ne? Asi jo, ty vole, asi jo. To je jedno, tak přijdeš nebo ne? Tam budou úplně všichni, ty vole. A kdo tam jako bude? Majdalenka a Polenka s Veronikou a taky Pěrka, Zdenka, Majka, Lenka s Monikou. Chtěl bych říct jednu zásadní věc. Neříkej, neříkej, neříkej mi nic. A koukej na klusat, to čekám na tebe. OK. No, to je. Ujel mi vlak, i poslední metro. Někdy je to tak a nezmůžeš s tím nic. Ale tohle, v 3:30 ti ještě jede vlak, anebo za chvíli autobus. Já zkusím stihnout ten bus. Later. Pojď dál. Ty péroušaty. Kámo. To byl fakt ranec, no. Ale máš hlad, dám si něco. Jo, jasný, dám si něco. Což takhle dácí špenát! Tak mi to teda nandej, nandej, nandej! Hele, tak ten špenát nemáme, ale něco ti dáme, jo? OK. Dej mi víc, tohle nestačí. Tak počkej. Tak co? Dobrý? Ale furt jsem hladový.